A to zkoušíme. Tak. Proti má, jak se motor takhlání odstředí. Jo, no tak dobrý. Cože? Teď to lítá. Trochu. Otáčí se to padne, to tam to padá. Dobrý, dobrý. Jo. A tak to bylo špatně. Co to je? To je kus trávy. Nevím, to tam něco. Ten rotor to neodnesl. No, asi jo. Že jo? A to je tyčka, ta dokážu vyměnit, to je dobrý. Ale jo, to půjde, to půjde.